Hit him. Here I am. Jedz, jedz. Jo. Jedz, jedz. Jedem. Tak farma. Plásnem si ze šourka. Na šourka si potom plásnu znova. Na šourka to byl před řiditkou. To je dobrý průlet. Rume, tak čau. Až nahoře ty mamrde. Nedrží ti to tam. Co to máš za wifi kundaci? Čurka. Pičo, ti říkám, že to jsi Nordčourek. Obojek pro čokla. Takhle. No jo, vole. A jsem tady, tak je přes to nejde. Ne, že to nastrčím pod vidlici. To jsou ty karbonové sračky, no. A nejdeš, pičo. Takhle to dělá, vole, když nechce jít první. Pičo. Aha, jo. Čo, Pyroman?